Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme doplnění gelové modeláže a to Fibergelem od paní Evičky Plaché z Bionails a poté použijeme glitrové gely od firmy Star Nails. Pokud vás to zajímá, tak se posaďte a jdeme na to. Tady mám kamarádku, která chodí pravidelně na doplnění gelové modeláže po třech týdnech kdy vlastně si opět tou karbidovou fréskou sundávám ten starý materiál. Kdo mě sleduje, ví, že často používám tady tu karbidovou frésku, kterou mám z AliExpress. Jsem s ní nadmíru spokojená, je jemná a kamarádky nepálí. Při tom sundávání nezahřívá se tolik. Takže opět si vlastně odstraním ten starý gelak a ponížím si tu starou gelovou modeláž. Tam, kde se mi vytvořily odchlipky na nechtíku, tak samozřejmě se snažím tyto odchlipky odstranit, ale velmi opatrně protože jsme v blízkosti přírodního nechtu, takže opravdu odstraňuji jenom takovéto nahrubo, abych se nedostala do těsné blízkosti toho přírodního nechtu, aby jsme ho nepoškodili, protože tady ta karbidová freska je velmi ostrá. Poté už si beru pilníček. Pilníček mám o hrubosti 100 na 180, kdy opravdu tou hrubou stranou vlastně tou stranou 100 si zkracuji volný okraj, kde vlastně nám zůstávají zbytky toho starého gelu, té staré modeláže a ten okraj je takový tvrdý, takže proto ta větší hrubost, abych se příliš nenapilovala a krásně si vlastně zkrátila ten volný okraj. Poté si také dočistím ty drobné odchlipy, které jsou u přírodního nechtu a zároveň vlastně si pilníčkem zhrubím ten odrost toho přírodního rodního nechtu kdy se snažím opravdu velmi opatrně, abych kamarádce příliš nestenčila ten přírodní nehet. Po úpravě všech těchto prstíků si vlastně důkladně opráším, já si ještě omývám dezinfekcí, aby nám vlastně na těch prstíkách nezůstával ten prach z toho pilování. Vždy se snažím důkladně vlastně si zapravit ten volný okraj, nesnažím se příliš pilovat u těch bočních nechtových valů, aby jsme tam nevytvořili takový ten schod Vodeček, ale aby nám ten boční nechtový val plynul, navazoval vlastně na ten volný okraj, aby jsme tam neměli nějaké nerovnosti a poté u té modeláže, když to bude odrůstat, tak aby to nevypadalo nepřirozeně. Takže po oprášení si umyju dezinfekcí, kdy si vlastně tady tím vatovým čtverečkem nebo tou buničinou vlastně otírám, tak aby mi tam nezůstávaly ty drobečky a já si je nezanesla vlastně potom do do té gelové modeláže. Teď už si beru korundovou fresku, kdy si opracovávám vlastně ten nechtový val tady tou korundovou freskou kdy vlastně už nedělám hloubkovou manikuru. Ten korund je daleko šetrnější vlastně pro tu práci u přírodního nechtu. Takže si napřed vyčistím tím korundem vlastně boční valy, kdy si vlastně tou hranou té frésky odstraním tu zrohovatělou kůži v těch bočních valech. A protože tady ta kamarádka má takovou suchou kůži, protože tato kamarádka je alergička, tak jí ta kůžička příliš nepřerůstá, takže si položím ten korun spíše na ten přírodní nehet a takovýmto způsobem si vlastně odstraním tu kutikulu, která je přilepená na tom přírodním nechtu. Kutikulu musíme odstranit, aby nám vlastně nepřekážela při modeláži gelem, protože kutikula je taková jemná kůžička pružná, která je přilepená a pokud by jsme na to nanesli podkladovou bázi nebo modelační gel, tak by nám ta modeláž nedržela tvořila by od chlipy a nedržela by nám ta modeláž na tom nechtíku. Takže jsem si nanesla první tekutinku, což je prep na vlastně vysušení a odmaštění přírodního nechtu. U této kamarádky jsem použila ještě Ultrabond, který mám od firmy Star Nails. Jsem s ním spokojená a tato tekutinka je pro, pro lepší přilnavost vlastně podkladové báze k přírodnímu nechtu. Po zaschnutí těchto tekutinek, protože tyto tekutinky se nevytvrzují v lampě, pouze se nechávají vlastně zaschnout na přírodním nechtu, už si nanáším tenkou vrstvu podkladové báze. Já v tomto případě používám pro base od firmy Star Nails, protože s touto bází jsem spokojená, většinou kamarádkám velmi dobře drží. A nanáším si velmi tenkou vrstvu. A tato báze má silné přilnavací schopnosti a krásně nám propojí vlastně ten přírodní nehet se stavebním materiálem. Samozřejmě je důležité, abyste se při nanášení vlastně té báze nedotýkali kůže, aby vám ta báze nezatékala, proto se dává ve velmi tenké vrstvě a hlavně, aby jsme se nedotýkali té kůže, protože potom by nám samozřejmě se tvořily ty odchlipy, které nechceme a modeláž by nám nedržela na nechtíku. Teď už jsem si vzala tenký štěteček, protože jsem zvyklá modelovat tady tím tenkým štětečkem, kdy si vlastně vezmu takovou tu tenkou vrstvu vlastně toho fibergelu, který si nanesu v tenké vrstvě a ohraničím si vlastně celou plochu nechtu. Tuto tenkou vrstvu dávám z prostého důvodu, že si vlastně nanesu tu bázi, teda ten stavební gel na celou plochu nechtu. A když nanáším takovou tu kuličku materiálu, kterou si modeluju vlastně tu stavbu toho nechtu, tak ta kulička se mi krásně rozprostře po té tenké vrstvě, kterou jsem si nanesla kdy mi to vlastně usnadňuje tu práci, protože tento Fibergel je vlastně vyrovnávací, krásně se rozprostře po celé ploše nechtu a vlastně mi to usnadní tu modeláž vlastně toho stresového bodu neboli Apexu, který je velmi důležitý pro stavbu nechtu, tak aby nám nechtíky dobře drželi a vlastně vydrželi tu manipulaci po dobu třech týdnů až čtyřech, i kdy nám ta modelář hezky drží. Samozřejmě se snažím vždy vlastně zabalit ten volný okraj, aby se nám vlastně tento gel neodděloval od přírodního nechtu, takže je dobré vlastně všechny ty materiály vždy vlastně přejet ten volný okraj a zabalit ho, aby nám celá ta modeláž krásně držela a neodlupovala se. Tak to postupuju postupně vlastně po jednom prstu, kdy si tu modeláž dělám vždy na tom jednom daném prstu a střídáme pravou a levou ruku a vytvrzujeme v lampě. Ta vytvrzovací doba je samozřejmě různá podle výkonu vaší lampy. Já mám UV LED lampu, která má výkon 80 W a tyto materiály vytvrzují zhruba 30 sekund až jednu minutu. Vždy záleží také na té modelované vrstvě, tak aby se nám vlastně ten modelační gel hezky vytvrdil, aby byl po celé té ploše hezky vytvrzený. Samozřejmě, aby jsme také zbytečně dlouho nevytvrzovali, aby jsme nepřetvrdili ten materiál, protože pokud by byl příliš vlastně vytvrzený, tak by ztrácel svoje schopnosti já si teda ještě vlastně otáčím tu ruku té kamarádky a domodelovávám si vlastně ten apex, ten stresový bod. Po vytvrzení všech prstíků si stírám výpotek. Stírat výpotek je opravdu důležité, protože výpotek je taková lepkavá hmota, která po vlastně té polymerizaci neboli vytvrzení na tom nechtíku vzniká. A pokud potřebujeme upravit pilníček, tak by nám tento výpotek, ten pilníček zalepil. My, protože jsme nanesli tento gel v tenké vrstvě, kdy už nebylo potřeba upravovat pilníčkem, protože se mi tato modeláž podařila hezky vymodelovat, kdy tam nebyly nerovnosti, protože tato kamarádka má velmi pěkný tvar vlastně nechtového lůžka a celkově přírodního nechtu, tak se nám to krásně podařilo nanést. Tudíž jsme setřeli výpotek, už jsme vlastně nijak neupravovali a nanášíme vlastně glitrový gel od firmy Star Nails. A tyto glitrové gely mě velmi příjemně překvapily, moc dobře se s nimi pracuje. Jsou vlastně vždycky zabarvené do určité barvy a vlastně obsahují velké množství takových kousků glitrových, takových jakoby stříbrných. A tím, jak je ten gel krásně zabarvený, tak to působí velmi jemným dojmem, i když vlastně je silně glitrový. A takže jsem si zase tento gel nanesla do míst, kde jsem si byla stoprocentně jistá a takové ty detaily si dotahuju tenkým štětečkem, tak aby ten nechtík byl krásně celý tímto gelem zabalený a samozřejmě hlavně z estetického hlediska, aby to vypadalo moc hezky. A opět se snažím vlastně tímto barevným gelem zabalit ten volný okraj. Aby při té manipulaci ne, nedocházelo a vlastně odlamování nebo odštipování tohoto barevného gelu a vlastně z těch volných okrajů, z toho konce, toho nechtu. A I tyto glitrové gely nanáším ve dvou vrstvách právě proto, aby se nám krásně ucelil ten barevný efekt, protože jak víme, když nanášíme třpitky, tak. Občas se stává to, že vlastně ty třpitky se nám zhlukují, vždy na nějakém místě máme těch třpiteček trošku víc, na některých spíš prosvítá ta barva, a tak proto dvě vrstvičky, aby jsme měli ty nechtíky opravdu krásně třpytivé, a lesklé, aby nám tam neprosvítala ta barva a nehet byl krásně třpítivý. Takže vždy nanáším vlastně dvě tenké vrstvy. Které se snažím opravdu precizně nalakovat tak, aby nám neprosvítal nikde modelační gel, ale byla tato modeláž krásně zabalená do těch třpitek. Každou vrstvičku samozřejmě vytvrzuju zvlášť. Tyto vrstvičky už jsme vytvrzovali pouze 30 sekund, protože jsme dávali ruce do lampy opakovaně, tudíž se nám krásně obě vrstvy protvrdily. A na závěr už si naším Finish Extrém Glass: je to závěrečný lesk z vlastností tekutého skla, kdy mám tento lesk velmi ráda a víte, že ho používám velmi často protože kamarádka vlastně pracuje manuálně pracuje v továrně vlastně kde ta manipulace s těmi nechtíky je opravdu velká, tak aby nám ty nechtíky zase ty tři týdny vydržely krásně hezké, lesklé a neošoupané. Opět jsme vytvrdili, opět ta vytvrzovací doba byla 30 sekund. Setřeli jsme si výpotek, protože tento závěrečný lesk je tedy výpotkový. Jen podotknu, že u tohoto lesku je důležité nechat po vytvrzení minutku až dvě schládnout a poté teprve stírat výpotek. Po setření výpotku už kamarád se nanáším vlastně výživný olejček a udělám jí masáž nechtového valu, proto aby se nám vlastně ty konce prstu krásně prokrvily, aby se nám ty vitamínky dostaly až do metrixu, což je vlastně kořen nechtu, kde se nám tvoří vlastně nehet, kdy krásně prokrvíme a nehet je vyživený, prokrvený a krásně nám roste. A to je pro dnešek ode mě všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, papa! Pa.